Ahoj, Freezdry vás Defy u osmé části Let's Play na hru DC4 u života na venkově a já bych chtěla moc poděkovat výherkyni, která vyhrála rozšíření život na venkově. Myslím si, že se jmenovala Lívie, což je strašně krásný jméno, takže posílám radost do Slovenska, na Slovensko a doufám, že se to Lívie užije. A jinak pro příště rozesílala jsem to docela dost lidem, dávala jsem jim limity na to, aby mi odpověděli na e-mail. Bohužel neodpověděli, takže jsem vždycky vybrala jinýho výherce a tak někteří z vás přišli o možnou výhru rozšíření. Takže ty maily, co vám přišly, tak neberte v potaz. Byli jste asi čtyři, pardon. Nicméně my jdeme pokračovat. Jenom jsem vám chtěla říct, že máme v baráku bordel. A víte co? Že máte v bytě nebo v baráku prostě, když tam procházíte, nebo já nevím, jestli jste nějaký jako mega ultra uklízející typy, ale jsou takový místa, který prostě si říkáte, tyjo, tam musí být fakt bordel, třeba za tou ledničkou, nebo pod tou postelí, you know, takový ty místa, jo. A baráku ho máme tady taky. Sakra, jak já ho mám, ukážu. Tady. Tady v tomhle patře máme Braigl. Mě by zajímalo, jestli se tam budou líhnout ještě další ty prachokráličci. My tam prostě nemůžeme, že jo? Logicky prostě to je takový patro, který je jenom tak. Přijde mi to strašně vtipný. No prostě i tady jako máme prach. Máme tady prostě bordel. V minulé části, who's this, jsme se dozvěděli nemilou zprávu, nebo máme podezření na takovou nemilou věc. Nikola Rambousko, a to je tvoje kámoška, že by možná June mohla být těhotná. Agáta, Klara je tvoje kamarádka. Tady nevím, co chce. Má hrozně hezkou tu bundu, tu mikinu. Tak ona babí teda půjde, představí se. Co ty tady, s kým si povídáš? Tady nikdo není. Co to tady? Kočka. Dobrý den, je jedna ráno, potřebujete s něčím pomoct? No, víte, já jsem asi zabloudila. Já vám nesu ten těhotenský test, jste to vy? Nejste na to moc stará. Ne, to je pro mě. Děkuji. Tak, ona si vezme, hraju to, freaks. Ona si vezme ten těhotenský test pro June. Oni to nějak jako fpskově blbne. Jakože hodně, doufám, že to nebudu muset reset. No já tam úplně to fps na osmičce. Tak, uvidíme, jestli se mi to znovu stane. Neresetovala jsem to. Takže paní tady jí dá, přinesla v jednu hodinu ráno těhotenský test. Lehce s ní pokecáme. Mekčíte. Oh, dobrý. Alrighty. Vyslyšení zůru. Ty nespíš, ty kruto. Ty jsi zítra do školy, veď. Hele, ty nepůjdeš do školy, babička řekne, že prostě nemáš chodit. Dědovi namluví, že jí blbě. Tak, má volný den, jo? A teď konci se tady všechno v podě. Jinak jste mi psali, že ty slepice se odsmradí sami, což jsem teda moc ráda. A že mám tady baglího nějakýho trpaslíka. Co to je? Už tady rostou ty houby. Jako to, co se děje okolo toho trpaslíka, mi přijde fakt strašně divný. Honestly, jakože what? Proč to nemůžu dát tady? Why? Proč to je pro tu velkou kytku? Ne, prostě mi tady rostou houby nějaký. Jedám tady, ne. To mi tam zasadili ty trpaslíci. I don't know. Že mám baglího trpaslíka z toho,
jak je ten svátek, víte co, když se jako zjevou, dávají vám ty dárky, jenomže mně to nepřijde. Já si nemyslím, že by byl buglej, jo, já si myslím, že jsme ho nějak očarovali tím, že jsme se s ním promluvili. A myslím si, že buglej prostě není. Že nějak ožil. Což je úplně hustý. Jsem strašně ráda. Tak, děda si půjde vzít zbytky a mohl by něco vytvořit. Housla. Whatever, jo? Tak už ji odpálkuj. Posla domů, jo? Okay. Ahoj. What the fush? To byla upírka. Ona to je upírka. Oh, shit. To byla fakt upírka, no tak to je mazec. Upírka nám přilítla s těhotenským testem. Myslíte, že nás šla vysát, jako původně? Kdo pusinky? Dát extra pusinky. Chile nám běhá jak bláznivá. Když se slyšíte, jak se někdo směje, tak to jsou zase nějaký lidi tady z mý ulice. Tak, a my půjdeme teda za June. Řekneme jí, že teda pro ní máme ten test, ať se ho udělá. A zase se teleportovala. No tak si s ní promluv. Někdo si přeje něco koupit? OK. Mazej vysát. Proč nechce vysát? Už si ní nepovídá, mazej vysát. Co je jí? Já se zblázním. Tady nejde vysávat. To tady jako není místo na vysátí. Už, no. Tak proč se ho jako nenašla? Někdo si přeje něco koupit. That's this. 660. Yes. Tady to vlastně nemá dodělaný, jak ať teda dodělá. And. Oni. No nejí. No tak yes. Chci si tu škeblovou polívku. To je to jak zvaný maharantama. Pojď se teda vyčurnout. Pavouka tady máme? Máme. Vrátil se a budeme pokračovat v houslích, taky se stydě do po sobě mohl umýt. Jak čili kouká. No, tak a ona se teda půjde načůrat a zjistí, že je teda těhotná. Vesmínka Jones se může. Má hraní videoher, to bude mi asi po tátovi. Takže zjistí, že je těhotná, jo? A teďkon babička prostě, že jí nakoupí volný oblečky, aby to nebylo vidět. Takže jí změníme oblečení. Výběr oblečení? Is it right? Tak. A že by měla nosit prostě něco méně nápadného. A ať se sundá i ty piercingy, no ona s tím jako nesouhlasí moc, ale prostě je úplně vykulená, že je těhotná. Takže si sundá teda piercingy. Takže takhle vypadá June a za chvilku vám ji ukáže, jak bude vypadat. Nakonec teda babička vytáhla své staré oblečky, aby nemusela někam chodit utrácet. A podarovala teda June, já vidím, že tady má něco divného kolem ucha. And I don't get it. Špatný se střih. A nevím, co to dělá. Takže vyndá si teda ty piercingy, řekla, že ale s nějakýma věcma nehne. Že bez make-upu se cítí nahá. Takže tohle jsou první šaty. Jako jde to vidět. A to ještě není ta nejhorší fáze. Ale řekla, že prostě kecky si nechá svoje. Ona má to tetování na obou nohách. That's kind of weird. Dobře. A myslím, že se to vždycky dá na jeden kotník. Druhý oblečení má tady tohle. Tohle jako docela dobře zamaskovává. A pak má třeba na spaní tady tohle. Jako taky by jako není moc vidět.
tady dlouholetní, jako to jde trošku poznat, tady taky jde poznat, ale nebudeme řešit. Ukaž, co to tady zase dělá za chybičku. Ono má jako roz... To má být ta čára, nebo je to rozbitý? Asi to má být. Alright, takže to bychom měli. Tak. Oh my gosh. Dát přednášku o škrábání. Čilino. Čilino, jak to dělám na schvál, to je hajtra. To znám přesně tady tohle. Tak, ty půjdeš tady tohle sto dovyšívat. A už dělej. No a ty, ty jsi úplně jako v pérdelce. Pojď si vykoupat a pojď spát. Nejradši bych jako, aby si něco napsala do deníčku, že je v šoku, že je těhotná. Tak, a máme housle? On to nikdo nechce na tom plepsu, hajze, tyhle jsou tyhle sty... za 813. Hustý. What about them? Kouřátko, mladá lepice. To proč nejdou spát, lepíš se spát. Máme 2748. Ok. Pojď spát. To doděláš a pojď taky. Čůrat. Koupat. Hotovo? Hotovo. Nabídnu na popsy. Jako není to asi ideální, když to nikdo nechce. Přitom ta babička to umí úplně perfektně. Tak a... Hned tady furt čichaj. Jinak, jo, já si chci vypnout tady tuhle výzvu. Mě to akorát prostě strašně štve. Někdo se mě ptá, jestli nebudu dělat nějakou jinou výzvu. Já nevím jako ve finále, k čemu to jako je. Jestli se za to dostáváte nějaký odměny, asi ne. To je prostě jenom pro vás. Jsou challenge. Je to jednoduché bydlení. Na tomto pozemku jsou k přípravě všech receptů potřeba přísady. Vaření s přísadami vede k chutnějším jídlům. Já si myslím, že teď máme tak chutná jídla, že už to ani není možný. Jinak jsem včera viděla film Aftermath a je to na Netflixu. Hraje tam v Twilightu Alice. A pošli jsme se tam na Discordu ve Freaky komunitě. Bylo to teda dost krutý. Jakože dost krutý. Ach jo. 256, máme důchod, yes. Takže jo, já to střihnu. Já si jako myslím, že by někdo už mohl vstávat, jo. No třeba děda. Kým se chce stavit? Ale kým, já nevím, jestli jsem ti něco jako slíbil. Jo, slíbil, no, s těma borůvkama. Když my ty borůvky furt nemáme. Já jsem na to úplně zapomněla. Tyjo, co budu dělat teď? To je průšvih, musím to nějak udělat, no. No jako domácí borůvkovník. Víte, kdybych sehnala borůvky? Sehnala bych možná u tohle týpka, ale ten tam asi moc neto. Nemá kytky na sklizení. Tady. Hladík. Tak ten nám fakt jako nepovím. Ty králíčci, já už chci králíka. To je blbý, že se nemůžu jako koupit. Do klece. A pak ho pouštět jako potom po pokoji. Because they're cute. Ale ke mně moc neběhají. A nebo si toho nevšímám. Čokůvka. Oh, sklidit čokůvky, jas. On tady má čokůvky. Ale že by tady měl borůvky. A děda pak bude muset zajet na jarmark. A... Nebo tam si jde babí. Baví mě mohla. Pojď sklidit vše. OK.
So you. Půjdeš na záchod. Půjdeš na záchod. Půjdeš... Je jako nakrmit, vyčistit a tak. Teď to nejde? Vstávej. Podojíme krávu, nakrmíme štístko, budeme se socializovat. On má hlad. Ty jako musím krmit, tady má jídlo. Ach jo. Ostříháme vlnu. A nakrmíme a budeme se socializovat. Alright. Takže zvířata by mělo být postaráno. Babička jde teda tam. Ty slepice se jako co courají tady. Ty jo, no. Ty jsi taky mohla vstávat. Pojď si najíst. A pojď si psát do toho deníku. Ty ho máš tady, vidí. Tak, no a teď ono se to v ní pere, že neví jako, jestli to má říct tomu klukovi, že? Oni teda spolu asi nejsou ve vztahu, ale měli spolu, jakoby víte co. On je taky teenager, Vlastně mít si jediné srdce. My spolu nechodí. No tak prostě zamilovaný. A tak. 6 lahví mléka, ale od nespokojené krávy jsou. Někdo si přeje něco koupit na plopsy. That's awesome. Už jsi spokojená? Yes. She is. Ježiš. Takže tak, máme vajíčka. Co to bylo? Ježiš Maria. All right. Ona to nechtěla. Běžná. Mizerná, dokonce kvalita. Tak sorry, no. Man's off with fun. Benchui. Já divný zvuky tam. Nia. Pardon. Ona na něj flusla. Ty důro. No, tak ta je teda. No, tak ji necháme bejt radši. Tohle prodáme. On je jako znechucený z toho. Teoreticky bych možná věděla, kde by se daly sehnat ty borůvky. No vidíme, až ty to sklidíš. Ty jdeš co? Poslat na plopsy a myslím si, že nám přišly účty. Myslím si, že nám přišly... Vyzvednout. Who's this? Who's this girl? Dělej. Proč tady čmucháte něco? Co to účty? Složenky. Proč tam jako... Co tam nikdo nedal? Jaký... Což? 3000, ještě jsme předtím platili nějakou pokutu za tu vodu. Já se zblázním. A to je ta velká? To je to velký semínko na ty dýně? Hele, to bychom mohli dát... Babí. Ty si vezmeš... ty jo, tady toho máme docela jako zase dost. Tohle? A to je co? Součástka pro elektronické. To je za 600, jo, takže... Tohle to taky asi nepotřebujeme. Hele, bylo by dobrý, kdyby babička zase začala... kdyby začala prostě... Zase sázet. Buď ať už ty velký plodiny, aby to mohla prodat, nebo... I don't know. Nevím, co sklidila teda. Ale jedeme na jarmark. Co by si mohla tak zakousnout? Co si jedno vejce? Ona si nemůže sníst vajíčko?
Syrový? Why not? Granátové jablko, ok, jak se směs? Směs. Bavě rupil ti v zádech. Proč si ho nechce sníst, guys? Ano, má ten inventář už tak... Ne, najít si práci, cestovat. Jak je pohádaná s tím Nešem, gosh. Ok, jsme tu. A já potřebuju, je 15.50. Přijde si přijdu tak pozdě, protože vychrápávali, že jo? Prodat položky. Let's do that. Uvidíme, co můžeme všechno prodat. Můžeme prodat bazalku. A můžeme prodat bílou tu lamí vlnu. Dýňový mlíko. Tady prodáme láve mlíka, všechna. Aha, to je dobrý. Malý houby. Malý lelky. Malý saláty. Malý vodní melony. Petržel. Přerostlou dýně nechci. Semínka taky nějak. Nechci vejčka, jo? A tohle taky můžeme tady prodávat, ok. Takže můžeme buď na popci nebo tu. Tak a já se jí zeptám, jestli nemá borůvky. Ano, má. Tak jo, já si je koupím, kdyby náhodou. A co se dá koupit tady? Co tady můžu prodat a tady můžu koupit? Tak to jsem ráda, že jsem se toho zbavila, because... Proč tohle nechtěli? Šalvy. Proč nechtěli šalvy? Prodat položky. Můžu borůvku přerostlou dýně. Za 431. Není, nemáme... Neprodali jsme. Že jsme prodali... Ty přerostlý... Naše věci. Čekůvku. Šalvy. Že jsem to prodala. Ale tam bylo malý. Jdeme naše dýně. Ne naše krásná velká dokonalá dýně. Mě trefěj. Já se picnu. Já se fakt picnu. Já fakt asi umřu. Domácí trpaslík. Je to neochvějný ochránce ptáků a veverek, který svou práci bere opravdu vážně. Dýňový pamlsek, fazole, flirtovní pamlsek. Je potřeba ten přátelský pamlsek, kokos. Kořen taro. Kořen valeriány. No musíme tam každopádně teďkon z pamlsek s rybími proteiny. Na co to je? Tento pamlsek je sice trošku cítit rybinou, ale můžete nám věřit, že vašim hospodářským zvířatům bude chutnat tak moc, že pro vás příště vytvoří více mléka. Více mléka, vajíček nebo vlny. Tak to bychom mohli. Hele, tam máme jenom jeden. Semínka dýně, tlosty všechny máme. Společenský, tlostem bych ráda. A co ještě? No, podíváme se, co tam babí má. Co tam babí má na té zahradě od toho trpajzíka, ale chcete, tady máme zdravý pamlsek, chcete, aby tu s vámi naše malé zvířátko zůstalo od něco dále, přidejte hlávkový salát k libovolnému ovoci nebo zelenině, abyste vytvořili tento pamlsek, který hospodářským zvířatům prodlouží život. Oh, that's so sweet. A zelená lamí vlna. Čokůvku, štěstívku. Ok, tady jsme otratili jenom 115, já si myslím, že to je v pohodě a teď se zkusím přemístit tam, kde si myslím, že jsou borůvky na sklízení. Babička tady taky různě se toulá mezi městama, protože hledá borůvky a našla tady paní Mrkvičkovou. Nevím, jestli ještě někdy jako June bude moc vidět, když jsem dala pryč tu výzvu. Nicméně jsme tady v tom lese. A já jsem se úplně lekla, že to nějaký uchyl. Tak a možná tady bychom mohli najít
Ona to nemůže, ona to asi nesmí sklidit, musela by sem přijet děda a sklidit ty borůvky. Honestly, ani jako nevím, jestli tady jako je něco zajímavého, to jestli sem jako takhle vyjíždí, that's nice, you know. Tady ten šnek a vodopád and here's some home. Upřímně je tady úplný prd. Nebo jestli tady jste někdy něco našli, tak mi dejte vědět, protože mně to tady přijde prostě tak jako k ničemu. Nothing here. Jinak brzy bych chtěla udělat taky život na horách. Už mi chybí jako zima a chybí mi ta rodina, protože tu se jako opravdu taky užívám. A tady to vlastně dvě si fakt vychutnávám. Takže tady jsme nic nenašli, pojedeme domů s babí, jo? Tady jsme doma, tady chceme jet. Jet domů, sami. Jsme dom. Tady je zase nějaká ženuše. Tak. Rejko. To znám, Rejko. Tyhle ty dáme dědovi, jo? Tyhle ty různý pomlsky, ať si to tam on nakombinuje, jak bude chtít. Pak. Teď potřebujeme, tady jsou borůvky, jo, jen už nám tady rostou, tak si tam dáme ještě tady tyhle, no, dáme tady ještě tyhle ty, bychom mohli pohnojit třeba čokůvkou, to asi k ničemu, to k ničemu nebude, honestly I think, co je tohle, jako na co to je? Zasadit přerostlou plodinu. Abyste mohli zasadit semínka přerostlý plodin, musíte mít v inventáři. Musíte zahradnický drn nebo vyberte zasadit přerostlé plodiny. Zasadit přerostlou plodinu. Zasadit semínka dýně. Zasadit semínka vodního melounu. Zasadit semínka salátu. Zasadit semínka asi tohle. Tak jo. A my jsme nekoupili to hnojivo, teď já mám tady hnojivo a to nejde dát na tyhle. Honestly, takže nám zbyla tady i tady dýně. Aha, že není oranžová. Ok, musí zde melon. Takže jo. Zalijem a hnojit úrodu. Třeba bezstarostný, whatever. Tohle s tím nemůžu absolutně vůbec nic dělat. A tady tohle otevřeme. Chtěl by to víc místa na to na to sázení. Nicméně, dědo, ty půjdeš dát pamlsek společenský, jí dáme pamlsek zdravej a pamlsek s rybýma proteinama. I'm honestly curious. Tohle nebo třeba. Pozbíráme vajíčka. Vyčistit kurník a budeme se socializovat třeba tady s tím. Tady byla liška. Neříkej mi, že jsi špinavá. Je. Umít. Co to je? Jo, ok. Jsi to pohnojilo? Tak hnoj i tady. Vitální video. Vitální, rychlorůstové, třeba, whatever. A vitální. Takže pohnojíme, máme jenom na jedno pohnojení.
A tady tlosto... Hele, když tady máme, tak pohnojíme třeba jabkem. Tlosto bychom mohli pohnojit strelicí. Pohnojíme strelicí. Nevím, čemu to jako je, že to pohnojíš jakoby něčím jiným. Pod vlivem zdravého pamlsku tato dobrota prodlouží délku života vašeho zvířete, budete tak mít často na hlazení a objímání. Recept pamlsku s rybými proteiny. Tak. Vejce k vylíhnutí jedno. Are you sure? Proč on? 13 normální, tak to dáme, ježiš, dáme to babí. To bude chodit prostě prodávat na jarmark. Proč tohle nikdo nechce? Co hajzli. Tak. Děravě se jako nadlámnu, babička už dlouho nevařilo, takže bude vařit. Nicméně to tady nejdřív takhle uklidíme. Doplníme. Podávat, vařit, budeme vařit. Jak se mi to zase seklo? What is wrong? Nevím, lidi, taky se vám to načítá někdy takhle dlouho. Tak co uděláme? Proč tady nemůžeme dělat tohle? Zmíní dort. Ona udělá velinkmo z falešního masa, jo? Ať potěší dědu. A jinak ona byla docela nazlovená, jak testovala, protože prostě neví její, co bude teda z June, že jo, jak dokončí školu, jak prostě ona se bude starat o dítě. Ona si co prostě budou dělat. Nedívím se. Jinak neplánuju to tady na nějakých jako hodně částí, maximálně nějakých 20, jsme u 8. Takže asi tak. Tak, ty jsi úplně jako v pohodě. Ona zavolá tý kámošce a prostě jí to jako řekne. A tady říká, ať to tomu Nešovi neříká, že má před nějakýma zkouškama a že by se chtěl za ní přistěhovat a že by úplně zešílal. Ona s tím jako souhlasí, jak to prostě to, tak to prostě proberou. Tak a ty máš nějaký pochůzky? Ne. Když jsem to dokončila. Kdyby třeba by vyhrůstly ty borůvky podělaný. Tak co půjdeš dělat? Jsi taková jako, že... To, tak bychom tě mohli trošku taky zapřáhnout. Jseš maskovaná, maskovaná seš. Onesli je jakoby nakrmí štístka. Umí štístka, socializovat se. Zatět si krávě na čísla do loterie, pak se pám věnovat kravičkám, jo? Co ty tady dělá, dědo? Babička už dělá Wellingtona. Tak, ty pojď taky pomáhat. A myslím si, že dole není vyluxováno, takže bychom tam pak mohli vyluxnout. Ajaj. No, tak ta jako June má nějakou blbou náladu. A na ní... Nechý. Nechte se! Pane bože! Co děláte? Teď nevím... Ježiš, babička se počůrá. A kde je ten Wellington? Už je hotov. Ne, Wellington šel do koše. Ty vole, já se posejřím.
No to snad ne. Ty, to se mi snad ještě nestalo, že by se jako mi mezi sebou porval někdo. Wellington z flašného masa. Ty jsi nějaký hajzlík. Tak co tady máme? Festival Geekon. Talentová show, to by mohla. Honestly. No cítě, to tady máme. Zahradnický trh ve Finchwicku. A soutěž koláčů. Jakých koláčů, jako? Dejte na posouzení svůj nejchutnější a nejkrásnější domácí koláč. Domácí? Takže z domácích surovin, tak to nevím, no. Ten pavouk. Hrozný. Víš už, prosím tě udělat té čuně, ta chili. Co ty tady děláš? To paslíci, prosím vás, pomodlete se tady za naše borůvky. Má bych je šlechtit. Šlechtit. Jás. Vyšlechtím. Vy nejste zasazený, jste hajzli. Tak já nemám to já těžký. Může se babička pak najít toho Wellingtona. Pak by tady mohla dokonale vysát. Kde děda? Jo. Ten už má teda taky jako hlad. Takže ten se tady sedne a počká na jídelko. A to je tady jako spěno. Pojmenuji kurník. Koupě kuře, to nechci. A co tam paní Mirkvičková? Ona by ji jako chtěla vidět. Tak mám jako smůlu. To, že jako paní Mirkvičkovou nikdy neuvidíme. Víte co, že ji nemůžu jako ani zavolat. Jinak já jsem si pak tady chtěla koupit někde ten krásný strom, který jste dostali, když jste si to předobjednávali. A pak ho budu muset prostě někde najít. Tam bych tam fakt chtěla. No, tak asi jakože máme prostě smolíka. Seznámit se slamí moudrosti. Tak z dálky. Nakrmit. A proč nemůžu, aby byla jako taková nějaká strakatá? Co to je? This is so cute. To je hezký. Já chci, aby ta lama byla barevná, nebo ta kráva. Jak tam udělá freaks? Poslat zvíře dovnitř. Schválně, zkusím jí ostříhat, no jestli to. Ona ji nechá? That's weird. Hustý. Papi, tady máš vlnu. A, děkuji. Pojď dovnitř. Prší. OK. Takže příště budeme řešit, co s dítětem. Nebo ještě ne? Nějak děda není blbej, nějak se to jako domyslel. A konfrontuje teda babí. A babička se mu teda v slzách přizná, že je to pravda. Ježíš, dědo! Co jí je? Čileno. O, v slzách jsem mu teda přiznala. Takže jo, takže prostě jste jako po babi takhle. A pak půjdu tady dělat lásku. Protože
že by nemohli dělat lásku. Honestly. Takže to jsou důchodci, neznamená, že by nemohli. Tak, ona se tu lamu jako oblíbí. Tak který z nich je divný? I don't know. Tak jo, máme zasazeno. Máme prodáno. Budeme čekat na borůvky. A yes, to je konec naší osmé části. Mějte se už dneska krásně, nejkrásněji a přeju vám krásnou neděli a krásný celý příští týden. Mějte se už dneska krásně, nejkrásněji, už to říkám furt. A příště zase. Ahoj, Frix, ahoj, ahoj, ahoj.